Vítám tě, moje neděle. Vítám tě nový dne a děkuji ti moudrosti těla, děkuji ti číkan 9, že mi pomůžeš najít ve mně nové zdroje a nové možnosti. Děkuji všem přátelům a pomocníkům, že se stávají mým podporujícím prostředím a děkuji, že i v nich se rodí něco nového. Něco, co ještě neznáme a co nás obohatí a něco, co máme možná hluboko v paměti. V souladu s Boží vůlí ve prospěch všech zúčastněných prosím ke svolení k práci na objektech mého pozorování. Mám je ve hmotě ve svých rukách a nebo si můžu představit hologram a pracovat s hologramem. Pouze ve prospěch všech zúčastněných. Kde v mém objektu je právě to místo, které způsobuje reakci na určitý podnět? Vy víte, na který víte, s čím pracujete, v souladu s Boží vůlí ve prospěch všech zúčastněných. A proto pracujeme s tím zdrojem, který je uvnitř. Ať už je to zdroj síly, lásky, sexuality, poctivé práce, upřímnosti, a nebo zdroj bolesti, nenávisti a strachu. Pracujeme s láskou, úctou, vděčností a pokorou na objektu pozorování. Pracujeme s jeho aurou, eterickým tělem i hmotným tělem a energetikou transformujícího dne v souladu s Boží vůlí ve prospěch všech zúčastněných. Svolení ucítíte, buď energie teče nebo ne. Pokud nemáte svolení, budou ty ruce těžké, nebude vám příjemně, nebo v soláru, nebo v sobě ucítíte, že ne, že to je oblast, kam nesmíte. Ale mnoho zvířátek, lidí, rostlinek potřebuje pomoc, aby se jim rozšířilo vědomí a možnosti, se kterými mohou vnímat život. Rozšířené vnímání. Prosím o rozšířené vnímání, o probuzení a nové možnosti pro objekt, který pozoruji. A stejně tak potom skenujte sebe, hledejte, kde je zdroj rezonance. Rezonance na lásku, na štěstí, na finanční bezpečí a rozvoj. A nebo kde je také zdroj, který rezonuje s bolestí, odmítáním, se strachem a podobně. Hledejte to. Navažte s tím kontakt. A s tím navážete kontakt. Navažte kontakt s tím místem a s energetikou transformujícího dne. Číkan 9.